Tenhle ten díl je trošku speciální, protože za kamerou stojí Áďa. Ať zahýbej kamerou, že tam seš. Musíš zahýbat takhle. Ano, je tam Áďa, super, vidíš mě? Mm-hmm. Jsem tam, skvělé. Takže epizodu o kompostu nám bude natáčet Áďa. A tak společně se na to vrhneme. Vítejte u dalšího dílu Áďa Adventure. Tenhle díl bude trošku zmaratlávý, viď? Áďo, co to je tohle, ten nepořádek? To je kompost. A my si dneska řekneme, proč je důležitý mít na zahradě kompost. A co vlastně se s ním dělá? Áďo, co se dává do takového kompostu? Mrtvý věci. Mrtvý věci, mrtvý věci. A hlavně různý ovoce a zelenina a šlupky z kuchyně, tráva třeba, ta je hrozně důležitá, nebo listí. A všechno to, co nám doma zbyde, tak dáme na nějakou hromadu. Nebo do nějaký třeba dřevěný krabice. Ale to důležité, co je, jsou ty organismy, které v tom kompostu žijou. Protože oni všechny ty věci rozložejí, všechny tyhle ty nepořádky, ty odpadky, které tam máme, tak oni rozložejí na krásnou, úžasnou hlínu. A tu potom můžeme dát ke kytkám. Takže proto máme na zahradě kompost. My si ukážeme, jak se takovýhle odpadky ze zahrady, případně odpadky z kuchyně, přeměnějí pomocí žížal a různých organismů na takhle nádhernou, krásnou hlínu, kterou si jinak musíte koupit za drahý peníze. No a nebo si ji necháte vyrobit žížalkama, který máte v zahradě. Ještě jim pomůžete a pomůžete spoustě různým organismům, aby tam mohli žít. Říkali jsme, že to je důležitý, tu práci nejdůležitější dělají žížaly. Já jsem takhle vydloubnul kus toho kompostu. A podívejte se, jak je narvaný těma žížalama. Jak ty žížaly tam žijou. A rozkládají ty naše odpadky. Pojď se, Áďo, na ní podívat. Já ti dám do ruky. Protože žížaly jsou kámoše, jsou hrozně užitečný. Ukaž ti takhle na kameru. Tak tyhle ty zvířata, ty dělají, no úplně do kamery, ne? Ty dělají tu hrozně důležitou práci. Takovýhle krásný kroužkovci. Protože žížala patří mezi kroužkovce. A takhle vypadá žížala. Úžasný zvířátko. Takže tohleto, to jsou ty úžasný žížaly. Podívejte se na to. Úžasný tvorečci to jsou. A jsou nesmírně užitečný. Samozřejmě se jim nelíbí být na povrchu, protože by se mohly stát kořistí třeba nějakých ptáků. A proto, jakmile to jde, tak se snaží okamžitě zahrabat. Podívejte se na to, takovýhle nádherný zvířátka. Spousta lidí je nemá rádo, ale jsou nesmírně užitečný a důležitý pro zahradu. Takže tyhle ty zvířata bychom měli mít rádi a měli bychom být rádi, že na té zahrádce, speciálně na tom kompostu, je máme. A proč ten kompost vlastně tady vůbec máme a děláme? Proč tam házíme všechny ty kuchyňské odpadky a slupky? Je proto, že když se potom hrabne takhle krásně dovnitř, tak se podívejte, jakou nádhernou hlínu z toho můžeme mít. Tohle to je ten důvod. Podívejte se na tu úžasnou hlínu. Áďa se teďka hraje, hrozně tam hřve, takže tu špinavou práci dělám já. Nicméně tohle, to je ten produkt toho kompostu, tohle je ta pecka. Podívejte se na to, to je super. A je toho plný kolečko, super. V tom kompostu se vyvine poměrně vysoká teplota. A klidně až k 70 stupňů Celsia. Tím pádem tam odumřou všechny semínka plevelů, všechny různý patogenní věci, to znamená to, co by mohlo způsobovat nějaký třeba nemoci.
No a pojďme si říct, že to je teda dlouhodobá záležitost. Tenhle ten kompost je tady asi 4 roky. Dá se to různě urychlit přídavkem různých bakterií. Nicméně, pokud to úplně nepospícháte, tak si myslím, že nechat to tam pár let není žádný problém, postupně vrstvit. No a po nějakých 2, 3, 4 letech se odhrne ta horní vrstva, která ještě není úplně zetlelá. No a spodek, nádherná, krásná hlína. Podívejte se na to. Takže vzhůru do kompostování vůbec nic na tom není. A je to nesmírně užitečný. Dává to prostor spoustě různých organismů a přitom získáte parádní hlínu ke kytkám, klidně domů nebo někam do zahrádky, na trávník. Super věc. Vřele doporučuji. Mějte se krásně a u dalšího Áďa Adventure se budeme těšit.